Přátelé, jako bonusový videjko dneska tady máme s klukama, který vyhráli včerejší takovou soutěž o tyhle dvě stavebnice. Flashback. Už teď vím, že ty seš jako výherce. To je hustý. Ty jsi říkal, že tam máte interiéry, jo? OK. Tohle je Jerry, jo? Jo. A proč je Jerry? Já bych dal klidně ještě Battle Royale. Co vy na to? Chcete si zahrát se mnou? Zero building. End a flashback. Hráli jsme s nima normální Battle Royale s tím, že pokud se nám podaří vyhrát do dvou her, tak jim pošlu merch. Vemte si něco dobrýho k jídlu a dobrýho k pití. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je alkan_podtřítko a pokud byste taky chtěli můj merch, tak si ho můžete zakoupit na alkan.shopu, když tak prvnitka z dole pod videem, tam je můj stylový limitovaný merch. Moc krát všem děkuju, je to nejlepší forma podpory a jdem se pustit do hry. Mimochodem ještě taková vsuvka, v pátek ve 23.30 bude live event, je to dost pozdě, v 11:30, to snad takhle nikdy nebylo, každopádně jsem vás chtěl pozvat, já to budu live streamovat na kanále Alkan Extra a budu rád, když dorazíte na můj live stream a přesuneme se zpátky společně do kapitoly 2. Když vyhrajeme do dvou her v Battle Royale, tak nejenom, že dostanete tyhle Lego stavebnice, ale dostanete tam i nějaký merch, co vy na to? Kráso. Je to dobrý díl? Samozřejmě. Je to dobrý deal? Nejlepší. Ano. Jo. Máte nějakou vyhlídlou věc z alkan.shopu? Jenom ta nová kolekce se mě líbí. Kámo, ale tak to podle mě už asi nebude, ono to bude docela vyprodaný. Já jsem koukal, ano, že... Ale ne, ještě je. M-ko, to je jako, že... M-ko, jo? Takže já ti dám S-ko, protože je to, dá jako se říct, o velikost různý. Posunutý. Uh-huh. A pokud vyhrajeme do dvou her, hoši, uh-huh. Máte na to dva pokusy. Nejseš nervózní, Davide? Jo, jsem hodně rozkopaný hlavně. A ty, Matěj? Ale já jsem... Je ti to jako, volný. Já jsem taky nervózní, ale jako kdyby jsme jako to nedali, tak mě to upřímně vůbec nevadí. Já jsem rád, že jsem aspoň si tady mohl povídat s tebou. Jo, to je hezký, že to takhle berete. Tak hoši, aby to byla větší challenge, tak já vlastně můžu hrát ve stoje. Jo. To bude challenge. No. To bude challenge, ne kecám, bojím mě nohy. Pednu si. Můj kámoš nepíše, že se díve. Dívá, jo? Uh-huh. OK, tak pozdravuj kámoše. Řekni, ať ti drží palce, že teď ještě hraješ vo merch. Uh-huh. Kam tě to Lego dovedlo? Vyplatilo se to grandit, ne? To Lego Fortnite celý rok. Jo. Pro tuhle chvíli. Vyplatilo. Jo? Já si myslím, že to tam jenom tak pošlu, že tam bude mít o dost víc lidí, totální bomby a byl jsem vybraný, nechápu to. Protože jsi byl první. Byl jsi první, který mi to poslal. Byl jsi rychlík. Vybírejte vy, kam chcete. Jo, fakt jo, OK, na tryhard, jo. Jako s Jerem. A teď koukám vlastně, jeden hraje na Xboxu a druhý hraje na PSku a třetí na kompu. Tak to máme komplet, ještě chybí čtvrtý na Nintendo nebo telefonu. Jirku bych mohl zavolat. Jo, Jirku bych mohl zavolat na telefonu, to je pravda. To byste byli úplně hotový, co? No, A máte nějaký rank Battle Royale? Já moc nepotím ty rankery, já mám asi platinu nebo diamond. OK. V reloadech máš co? Elite, jo, OK. A máš v plánu dodělat Unreal? Máš na to posledních pár dnů? Hej, hoši, tak jestli tady budeme mít takovýhle darmožrouty, tak to je úplně free merch pro vás. To nás dobře. Koukali jste na vlog, viděli jste ho? Viděl. Jo? A líbil se vám? Mhm. Jo? A co Tesla? Máte rádi Teslu? Ne, ale to je to dobrý. Nejspíš ne, ale jako je to dobrý. Ale to se mi líbí, že aspoň odpověděl upřímně. A ona se ti nelíbí? Ta moje Tesla se ti nelíbí? Ne, to líbí, ale tam rád normálně. Normální auta, jo? Tesla není normální. A jel jsi někdy v Tesle? Ne. No, to je ten důvod. Tak to, kdybych tě provez, tak to začneš milovat a budeš říkat, že Tesla je nejlepší. Kroky tady. Jo. Tady bude medailonek. Tady. Další kroky. Jo. Jak tu víc. Jedeme úplně nahoře. Aha. Pomoc. Pohoda, už je dead. Tady on to zůstal trochu moc. Kde jsou vajty? Tady. To je
Ty kráso, ty jsi úplně ty, Dave. Dobrá práce. O, Alka, nemáš tu zlatou pistolku. Kecáš. A můžu si ji vzít, jo? Jo. Námo, let's go, ona má i scope. No tak to je úplně neuvěřitelný. Děkuju. Zabili jste Čechy? To byli Češi? Fakt? Kuráci. Lamborghini jsem ještě nejel. Ne? Jako ve Fonku? Ve Fonku. To počkej, ty jsi teď, opravdu jsi poprvé v Lamborghini ve Fonku? Zničíte to? Je. Tak to je hustý. Já taky. Kecáš. OK, tak to je hustý. A ještě v Alkanovém. Hele, před náma, hoši, připravte se. Kroky. Pomoc, pomoc, motorovka. Dám, jdu zvedat. Dám pes. Je, zvedej. Teď má jedno. Knock. Nice. No, nice. Krása. Hej, u mě 40. Nice. 40. Crack. Má dobrý den, hoši, to jste... Nazdár! Nazdár! Dobrá práce, kluci! Šutí. Jo, jo. Pistolka zlatá. Jo, jo, vem si klidně, vem si. Vem si klidně, jestli chceš. Já jsem ji zahodil, protože jsem chtěl něco na dálku, teď. Krak. Tady ten krak. No. Další nok a poslední je tamhle nahoře. Jo. Kec. Aha, to jsme my, kluci, to jsme my. Mám tady spleše, vezmu Teslu, hoši. Jo, tak kámo. Počkej, ty nemáš rád Tesly, ale máš Teslu nastavenou. Ne, ne, já jsem nebyl já. Jo, to jsi byl ty tady. A ty máš rád Tesly? Ne, jako, mě to je celku jedno. Neřešíš. Jako, jo. Jako, spíš bych volil asi normální benzínový. Jo. Ale jako nevadí mi to nějak. OK, tak jdem na poslední medailonek, hoši, jak máme všechny tři. O, tady. Tady. Hoši, pěkně. Pěkně vám to střílí. Já vám spleče, jestli někdo potřebuje. V pohodě, dej si klidně. Posledních 11 protihráčů. Dobrý traily máš, modrý. To se mi líbí. Kolikrát jsi byl vlastně Dr. Doom? Ty krásu nespočítám. Hodněkrát. No, třeba 10krát, no. Aha. Strašně mockrát. To je hodně. No, vy jste byli Dr. Doom? Já jsem bohužel nebyl. Kecáte, ty krásu, tak to mi líto, že jste nebyli. Jo, to úplně divně kope. Dobrý. Ještě někdo? Mám to trošičku postýlovat, sorry kluci. Nevadí. Hrám jako tým. A máme i 20 bombu už. A jo. Tak, teď vezmu. Ujeli. Jedou, no. Ještě od 30 jedou. Ujeme dva. Auto minus. 75. Nice, hezky. Crack ten na motorovce. Dávám face, jo jo, dávám face. Mám to čokvej? Můžeš, jestli. Dálně. Pojď tady, na tu ruku, já ti dám miníčka, jestli chceš. Já bych šel asi rotativ do Grimgate, nebo tam nějak. Ale já bych dal shockwave tamhle. Mám to čokvej? Jo, dej shockwave a jdem. Aha. No. Nevadí. Co tam bylo? Nevadí, jdeme na ně. Dostal jsem. Jo, křoví podle mě, tady. Oni nejsou špatný, dobrý. Dobrý. OK, tyto jsou dobrý. Cože? Jsou fakt dobrý, jo, bacha. To jsou úplný maniaci tohle. Já mám trochu plagy. Jsou fakt dobrý. Mám vždycky Oscara. Počkej, mám Marklýho. Už jde pryč. Hele, on rebootuje. Tak jdem tam. Jo, jdem. Má to rebootlýho, klidně. Jo. 25. Nice. Jdem na toho. Jo, on letí. Letí. Jo. Jdem ho pušovat. Jo, pušem. Dostal pade ode mě, on se nějak seká. 20. Hoši, tomu to nedáme zadarmo. 83 crack, jo, nemá shieldy. Dostal jsem. Nice, kluci. Máte to tam. Bundle jste kupovali? Jenom emote. Jenom emote, jo? A ty celé, jo? Já jsem neměl. Já jsem kupoval.
Nevadí, nevadí. Tak jo, hoši, hele, moc krát vám děkuju za gamesky. Hele, jo, já se vás jdu radši označit, ať na to nezapomenu. A zítra vám pošlu jak merch, tak Lego. Mějte se krásně, hoši. Přeju vám... Jo, ty taky. Taky děkuju. Přeju vám dobrou noc. Grindějte dál Lego Fortnite a užijte si zítra školu. Já mám školu, mám. Volno. Vy máte volno? Ještě prázdniny. Počkej, však byl svátek jenom dneska. Ale oni jsou prázdniny, podzimní. Jako to mají všichni naraz? No. Aha, hej, tak vy se úplně máte. Tak hoši, no tak žijte život zítra. Tak čau. Díky moc, čau. Čus. Ahoj.